My jako Ryze České a domácí vydavatelství, věřte mi, prožíváme radosti a starosti a zestupy a krize našeho zemědělství ve velmi. Myslím si, že i budoucnost je symbolem toho, že zemědělství v Pardubickém kraji nebude nikdy potlačeno do nějakých pozic takových, které si nezaslouží. Ty verše zní, šířky vdál, výrobné lány, buďte vy nám požehnáni. Já jsem přesvědčen, že přišel čas, kdybychom se měli tady k tomuto vrátit. Chtěl bych pořadatelům poblahopřát, ale hlavně jim poděkovat za tuto akci, neboť si myslím, že je velmi záslužná a velmi potřebná. Půda je základ všeho. Já bych dokonce řekl absolutně všeho. Nejenom našeho oboru zemědělství, ale já si myslím, že je i základem státu. Jsem moc rád, že se tato výstava koná, protože když jsem se v loňském roce dozvěděl, že existuje riziko, že by ta výstava skončila po, a teď nevím, jak dlouhá je to historie, ale 90. let, tak jsem říkal, že to byla obrovská škoda. Protože jak jsem tu výstavu měl možnost sledovat, tak každý rok se zvyšoval počet návštěvníků, ale i počet vystavujících firm. Pořadatelem od letošního ročníku, výhradním pořadatelem je společnost Profipress a já bych jim chtěl popřát mnoho úspěchů nejen tohoto letošního ročníku, ale zejména i do let následujících. Ale já vám přeji pěkný den a trošičku zdravého českého patriotismu při výběru vašich odrůd pro vaše podmínky. Děkuji. Já bych chtěl jménem ministerstva zemědělství všem českým pěstitelům popřát, aby se jim co nejvíce vyhýbaly různé nepříznivé události, jako například v poslední době byly květnové mrazy, anebo například nákaza E. coli, která bohužel způsobila nepříznivou situaci na trhu se zeleninou. No a nakonec je mi ctí, abych prohlásil tu kouzelnou větu, že tímto prohlašuji akci Naše pole 2011 za zahájenou. Děkuji za pozornost.